Čahoj, čas dá na nazdar u dalšího pokračování gameplaye ze hry SnowRunner. V tomhletom díle jsem si pro vás připravil takovou menší specialitku. Jasně. Tak. Už jsem myslel, že mi upadla vzadu korba. Hele, já tam takhle couvnu. Hehe, budete čumět, já vám vůbec nic neřeknu teďka. A ji zacouvám dozadu. Vytáhnu ten přívěs. Máme nějaký úkol. Máme ten úkol přijatej. Pochybný obchod. Asi nemáme, co? Nemáme. To je jedno. Tady vezmu ten přívěs. Vytáhnu si ho na silnici. Tak, takhle. A ještě to vezmu teda přes ten úkol, abyste neřekli, protože mě samotného zajímá, co tady máme jako dalšího. Takže tady ten úkol hnedka přijmem. Tak. Jasně, máme. Teď to vezmem co by dub zpátky na tu hlavní. Tak. A já si tady... Tak laglo. Já si tady ten vlek připravím schválně takhle. Tak. Co se bude dít? Teprve uvidíte. Protože my máme výst 4x spotřební zboží. No jo, jenomže Lemplovi se úplně jako jezdí 2x nechce. Teď je otázkou, jestli to jako zvládnem naložit. A jestli to hlavně zvládnem taky odvíst. Ta cesta tam úplně složitá není. Tady si to naložím pomocí jeřábu. Takže to jsem jako v klidu. Když nebudu úplný prase. Ale nevím, jestli to půjde. Tak. Tam si counem. Bacha nenabourat. Jasně. Zpátečka. Tak. Dozadu. Tak. Máme to tam. Správce nákladů. Jsem spotřební zboží. Tak. Dvakrát tamhle pěkně na tu rampu. Teďka potřebuju tuhle tu tajgu. Hehe. Ta tajga mi tady teďka pomůže vyřešit problém. Tak. Brzdy ještě. Dobrý. Tak. Aktivovat kotvu. Jo, dobrý. Jsem se lak, že to udělalo něco, co úplně nechci. Hele, ono mi to dalo, aha, ono mi to dalo jenom jednu. Nevadí, dobře. Já si úplně ve své podstatě šumák. Hele, já budu muset... Moment, nějaká levá tady na mě. Momentík. To se mi úplně líbí. Tak. Teď už by to mohlo dát. Tak, spustí dolů. Trošku vlevo. A mě teď si to tam musí sednout fakt jako... Přesně. Protože jak to tam dám na křivo, tak mi to spadne. Tak ještě jednou se zhoupni. Tak. Ne, to mám úplně blbě. Předu. To bylo asi moc.
Co to by mohlo být? Ne? A ještě. Tak, teď to tam dřeplo. Přesně, oj. Přesně tak, jak bych si asi jako, ne. Tak ještě ne, jo. Tak. O. O. Tak. Dobrý. Dáme si tam druhý spotřební zboží. Tak, momentík. Takhle. Takhle. Třeba trošku vlevo. Dolů. Já bych si to neschodil. Tak. Tyjo, to bude show tohle, ale. Tak. To trošku otočit. Joj. Se mi to bude takhle mrskat, jo. Ještě k sobě. Trošku nahoru. Ještě k sobě, ještě nahoru. To vypadá, když je to tam zadrbaný nějak. Tak. No, nesedí to tam úplně dobře. Tak. Dobrý. Teď si to sedlo. Super. Opravit jeřáb. Vypnout. Vzít si Freightlinera. A jedem. A my to nesmíme vyklopit. Musíme s tím jít úplně v klidu. Tak. Tak, dobrý. První zatáčku jsme zvládli. Yes. Tak, teďka druhou. A mě s tím moc neházet. Tak. Výborně, super. Yes. Pěkná práce. Hele, možná, že to tam takhle odvezem. Když nebudu dělat kraviny, si tady musím vzít ten přívěs. Jo, no, za to, že jsem si ho tam s tou ojídal trošku líp teda, no. Tak, teď s tím nesmím moc brzdit, tak. Žádný prudký pohyby, se mi to sesune, máme po žíželkách. Tak. Máme přívěs. Super. A teď kudy pojedem? Pojedem normálně tudy. Tudy, tudy a tudy. Tak. Já si tady jenom dovolím. Udělat zase pěknou fotečku. Já se divím, že jste si ještě nenapsali o ty stránky, abych vám tam tyhle ty screeny třeba všechny naházel. Žádný komentář nebyl. Jak nejsou komentáře, nemám důvod. Tak. Tady to vezmeme rovně, jasný. Tamhle bude takový jako mírný skokánek. Tak to tam bude muset jako přejet hodně opatrně. Takže říkám opatrně. To znamená opatrně. A ne na lempla. Tak co? Jumpnem to. Ne. V klidu. V klidu pěkně. V klidu. Tak. Jedno kolo. Druhý kolo. Třetí kolo. Tak, teď tam přívěs v klídku. Yes. Dobrý. My jsme měli. OK.
Tak tady vlevo, hele, už to moc daleko nemáme. A zatím se nám to ani jako moc nějak extra neposunulo, jo. Takže dneska to nebude na Lempla, dneska to bude na Dejva. Tak, tady nakřižovat se vlevo, takže už začneme trošku jako zpomalovat. Lehce. Hlavně bacha na pangejty. Tak, tady vlevo. Takhle. Pěkně v klídku. Už mám pocit, že už se to sune ke straně. Že je to takový jako víc napravo. Tak. Teď opatrně. Tak. Dobrý. Ještě jen přívěz. Cajk. Tak, tady máme další zatáčku. Vezmeme taky v klidu. Hele, já se to možná naučím. Blížíme se k 200. dílu. A já už se to možná naučím. Ten SnowRunner. Nechci to jako úplně zakřiknout. Ale jsme na dobré cestě. Tak. A tadyhle to vezmeme vlevo a měli bychom tam bejt. Musíme opatrně. Tady to bude trošku houpat. Tak, ukaž. Malinku. Tak. A tohle by byl dobrý volant. Já si tam najedu i s tím vlakem. Abych tam byl takhle jako na oba dva. Akorát nechápu, proč... Jo, ten přívěs mi zůstal. Zajímalo, k čemu je dobrý teda. Tak. Dáme teda správu nákladu. Dvakrát. Máme. Zabalíme to. A vyložíme. Yes. A máme splněno. Tak jo. Takže nezapomeňte komentáře, odběry, lajky. A zase zdaru dalšího dílu, no. Čau. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.